Pro žáky devátých tříd a jejich rodiče přichází tradiční období stresu. Otázka zní, na kterou školu podat přihlášku a jak zvládnout přijímací zkoušky. A jak si také poradit se změnami, které přináší právě letošní rok. Téma pro pořad v souvislostech. Jejich hostem je Lucie Slejšková z Eduinu. Dobrý den a vítejte. Dobrý den a děkuji za pozvání. Tento pořad natáčíme v den, kdy se oficiálně měla spustit možnost, aby rodiče přihlásili své děti prostřednictvím elektronického systému. Dnes to nepodařilo. Jak tohle situaci vidíte? Tak je to trochu fopa. Samozřejmě by bylo lepší, kdyby 1. února ráno, když rodiče otevřeli počítač, mohli své dítě přihlásit. Na druhou stranu, ta chyba se může stát, technické chyby asi můžeme očekávat, protože je pravda, že CERMAT celý ten systém vyvíjel pod obrovským tlakem. Tady bych se asi ministerstva zastala. Protože jestliže jsme chtěli pro děti už tento rok digitalizaci přijímacího řízení, tak opravdu se hrozně spěchalo. Nebyl čas to. Pořádně proskoušet ten systém, ten vývoj byl prostě zrychlený a pak asi ty chyby lze očekávat. A naštěstí se ta chyba vyskytla ještě před spuštěním toho systému, takže opravdu nedošlo k žádné ztrátě dát. Prostě zkrátka se na to přišlo snad včas a až ten systém bude spuštěn, tak doufejme, že už se nic takového opakovat nebude. Zde je to přímo otázka na vás, ale přece se nemohu nezeptat. Máme 21. století, rok 2024, a říkáme, že se tenhle. Ten systém vyvíjel pod tlakem, neměl být už dávno? Měl být. Měl být, to je asi otázka opravdu na předešlé ministry, na ředitele CERMATu. A pan Krejčí tam je chvíli, takže on opravdu za tu krátkou chvíli dokázal něco, co před ním předešlý ředitel CERMATu nedokázal za mnoho let. Tak my můžeme být v zásadě rádi. Ale ano, máte pravdu, jsme ve skluzu a možná je to i otázka toho, jaké IT odborníky má CERMAT k dispozici, jaké IT odborníky má ministerstvo k dispozici, protože ve chvíli, kdy takovou věc vyvíjí externí firma, tak to možná není úplně v pořádku. Pojďme tady krok po kroku k tomu, co přináší letošní rok. Začínáme tady u systému, který snad bude v dohledné době fungovat a rodiče tady budou mít možnost podat přihlášky elektronicky. Jsou to tři na běžnou školu, pět na uměleckou nebo umělecky zaměřenou. Je toto novinka v jakém smyslu? Novinka je to v tom smyslu, že ještě loni mohli rodiče nebo respektive žáci podávat přihlášku pouze na dvě školy. A ten systém byl takový, že si potom dítě ještě mohlo vlastně zvolit, kterou z těch škol, pokud se třeba dostalo teoreticky na obě, na kterou by chtělo jít. To už tentokrát nejde, ale na druhou stranu mohou si podat přihlášku na tři školy. A ten chytrý algoritmus, ten systém počítače zkrátka se řadí podle výsledků jejich testů tak aby podle těch svých priorit, tak jak si to nastavili, vlastně dosáhli na tu školu, kde ten jejich výsledek stačil. Jinými slovy, pokud udělají přijímačky třeba na všechny zvolené školy, tak automaticky budou pokračovat na tu, kterou mají jako číslo jedna? Přesně tak, automaticky budou přiřazeni na tu školu číslo jedna. A je potřeba říct a zdůraznit, to by si měli rodiče uvědomit, že pokud to dítě třeba nakonec řekne, ale já tam nechci, já chci jít na tu školu číslo dvě, tak to už potom ale nejde. Ale není to tak neobvyklé, stává se to, jsou to povětšinou relativně malé děti, mohou si to rozmyslet. Existuje tedy nějaký způsob, jak jim pomoci, aby se dostali na školu, která je pro ně třeba v té chvíli důležitější? V tuhle chvíli mají vlastně jedinou možnost a to je druhé kolo. Hmm. V podstatě celé to první kolo by se anulovalo tímto. Když to dítě odmítne vlastně na tu školu nastoupit, tak to první kolo padá a musí podat přihlášku do druhého kola ale máme silné populační ročníky, takže ten zájem bude veliký, tak pak je to opravdu s velkým otazníkem, jestli by se na tu školu, kterou mají na místě číslo dvě, vůbec dostali. Tam už možná nebude volné místo. Co všechno musí rodič udělat, aby se tady podařilo dítě zaregistrovat do systému a mohli jsme vůbec přistoupit k přijímacím zkouškám? Tak není to nějak složité, ale předpokládá to, že ten rodič má počítač, zvládá nějaké základní operace a ideálně má identitu občana, může ji využít. Protože to samotné přihlášení do toho systému je velice jednoduché. Máme centrální webovou stránku, kde přímo na homepage na vás svítí jasné ikony, vy se přihlásíte do systému. Pokud máte identitu občana, tak z registru se vám natáhnou veškeré údaje o vašich dětech. Vy tam vidíte všechny své děti, můžete si vybrat to konkrétní dítě, které přihlašujete a máte tam i ty základní údaje už předvyplněné pak jenom vlastně vyberete, vyplníte na jakou základní školu dítě chodí, tu poslední, kterou navštěvuje a vyberete ten daný obor. Takže je to teoreticky velice jednoduché, ale samozřejmě jsou rodiče, kteří dokonce třeba nemají přístup k internetu, anebo toto prostě nezvládnou. Pak jsou i jiné možnosti, nejenom tato elektronická, a je to dobře, že jsou. Je dobře, že rodiče mohou podat tu přihlášku i písemně po staru, protože opravdu se to bude části těch rodin týkat a dokonce je možnost to kombinovat. Přihlásíte se do toho systému, ale tu přihlášku neodešlete tím systémem, vytisknete si ji a doručíte ji na tu školu fyzicky. Co vy rodičům doporučujete, tak kterou cestu zvolit? Tak úplně samozřejmě nejjednodušší je ta první, elektronicky nic nikam nenosím, nic nemusím podepisovat, identita občana mě prostě jasně identifikuje, takže to všechno jde automaticky. Všechny přílohy tam velice jednoduše nahraji. Škola může požadovat třeba skeny nějakých dokumentů, já je dokonce mohu nafotit jenom mobilem, nahraju je a je to jednoduché, ale musím to prostě zvládnout na tom internetu. Nakolik třeba i právě ty dnešní potíže mohou být pro rodiče zatížením nebo stresem? Tak já mám pocit, že většině rodičů toto pomůže, protože bavíme se jednak o té technické stránce, tam opravdu nemusím jakoby pracovat s nějakým tiskopisem, ale pak se bavíme také o těch nervech, které provázely třeba ten loňský ročník. Tento systém umožňuje vlastně v jeden čas pro všechny rodiče vidět, jaké jsou výsledky JPZ, jednotné přijímací zkoušky, jak to dopadlo a kam se vaše dítě dostalo. Odpadá takovéto sledování různých webů. Dřív se rodiče dívali na weby školy, chodili se dívat na dveře, na vývězky, sledovali krajské weby, protože třeba pro druhé kolo. Si museli najít vlastně, kde je to volné místo. To teďka všechno uvidíte v tom systému. V tom je to opravdu příjemné, zrychlující, odpadají prostě ty stresy. Už jsme se bavili o tom, že letos mohou rodiče podat tři přihlášky, loni to byly ještě dvě. Myslíte si, že toto je cesta dobrým směrem, že to rodičům, potežmo tedy dětem, pomůže nějak rozprostřít těch dovedností, nebo to naopak může celý systém spíš nepřehlednit? Myslím, že to spíš pomůže, protože deváták často neví, co chce dělat. Opravdu to hledá, možná volí spíše všeobecné obory, některé děti prostě toto nemají ujasněné ve 14-15 letech i později. Takže tady jim to dává možnost si vybrat více škol, ale pořád platí, že oni by měli už zvážit tu svoji prioritu. Dát na první místo tu školu, kterou opravdu chtějí, protože pokud se tam dostanou, tak tam zkrátka půjdou, pokud nechtějí to první kolo anulovat, na druhé místo další školu, kterou chtějí, a až třeba na to třetí školu, která je takzvaně na jistotu. Pomoci to může i dětem, které se hlásí na uh, učňáky. Protože to je potřeba taky zdůraznit. Když jdu na učňák, tak já musím také podat tuto přihlášku. Jiná cesta zkrátka není. Ale neskládám jednotnou přijímací zkoušku. Pokud si ale nedám žádný maturitní obor do té přihlášky, tak vlastně neprojdu tou jednotnou přijímací zkouškou. A pokud se rozhodnu třeba v druhém kole, že bych přece jenom to chtěl zkusit, tak já už tu šanci nemám, mm -hmm. protože jsem zkrátka nesložila ty testy. Takže tady je taková jako dobrá cesta, pokud. Aspoň nějaká šance existuje, že by to dítě třeba to mohlo zvládnout nebo mělo by to chuť zkusit, aby se dalo třeba dva ty učňovské obory a třetí obor s maturitou a opravdu šlo na ty testy a třeba se ukáže, že má na školy, které přece jenom vyžadují EPZ. No, jo, Pojďme tedy k tomu, že máme za sebou podání elektronických přihlášek. Můžeme tak učinit, pokud se nepletu do 20. února. A postupujeme tady k jednotné zkoušce. Z čeho se dnes tady skládá? A zkuste nám trošku vysvětlit, jaké nároky klade na žáky, na rodiče. Je to tak, že tuto zkoušku musí školy respektovat, nebo zas zasadit ji do toho svého hodnocení ze 60%. To je docela vysoká část toho celkového hodnocení. My se bavíme o tom, jestli by to třeba nemělo být méně, jestli by část, ta školní část, když škola si opravdu určuje, podle čeho bude ty žáky hodnotit, bude třeba zvažovat jejich motivaci, nějaké jejich úspěchy, bude s nimi vést pohovor, tak jestli by neměla být větší, třeba minimálně 50 na 50, ale dnes je to tedy 60 na 40. To dítě skládá testy dva, je to český jazyk a matematika. My se bavili zatím o té technické stránce, ale je potřeba prostě velice brzo se začít bavit o tom, jak ty testy vypadají, protože v podstatě kdokoliv, ať je to rodič nebo učitel nebo samotné dítě, které s tím přijde do kontaktu, tak velice rychle se ozývají ty hlasy. Je to příliš náročné, testuje to věci, které nejsou součástí učiva základní školy. Ty testy jsou i pojaté tak, jako by je třeba psali učitelé spíš z gymnází, než ze základních škol. Zkrátka Ten... děti možná nerozumí často ani samotnému zadání. No, přesně tak. Ten jazyk je náročný. Jsou tam velice dlouhé texty. Představte si dítě, které samo má problém učíst nějaký text. Teď je ve stresu, běží mu čas, test je dlouhý a texty jsou náročné. Jsou to často, je to klasická literatura třeba. Takže v tomto v takovémto nastavení se velice špatně ten test skládá. Takže bychom se měli bavit o tom, jak ten test má vypadat. A to je téma, která se tady vznáší pravidelně, skoro bych řekla rok co rok, tak proč se pořád nic neděje? <laughs> ano, tak to se tak trošku opakuje kolem jednotné přijímací zkoušky stále a můžeme se takhle bavit i o maturitě například. To je velice podobné téma. Um... Je to vlastně docela zajímavá otázka, protože ten tlak ze strany rodičů cítím. Ta chuť ze strany cermatu měnit obsah testů moc není. Tam vždycky si vyslechneme to odůvodnění, proč je to v pořádku, proč je potřeba ty děti takzvaně prosívat. A jaké jsou ty argumenty? Argumenty jsou takové, že zkrátka my potřebujeme rozdělit děti na ty, které. Nebo možná to vezmu z druhého konce. Máme kraje, kde je ta kapacita velice nepjatá a opravdu na řadu škol, na řadu gymnází se takové dítě nedostane, i když má velice dobrý výsledek. Když by se přestěhovalo do jiného kraje, tak se na gymnázium dostane úplně bez problémů. Je to třeba typická situace v Praze? Ano, z Praha, ale i středočeský kraj, nebo, nebo prostě jsou to i jiné kraje. Není to jenom takhle ten náš tady prstenec pražský, ale pak jsou kraje jako třeba Ústecký kraj, kde to dítě úplně bez problému na gymnázium dosáhne. To je jako širší problém, který by se měl samozřejmě řešit, protože proč by dítě v Praze nemělo chodit na gymnázium a v Ústeckém kraji to není problém kapacitní. Tady by kraje měly na tom zapracovat a dlouho se to neřešilo. Je to otázka práce s nějakým demografickým vývojem a s plánováním těch kapacit. Patrně je zatím ta naše představa, že musíme děti nějak seškálovat, prosít, aby jenom takzvaně ty nejlepší dosáhly na gymnázia. To ale při té podobě těch testů, které sami o sobě úplně, uh, oni testují jenom určitý výsek těch znalostí a ještě nějakým zvláštním způsobem to dítě na to musí trénovat, aby ten test zvládlo. Tak je otázka, jestli opravdu ten výsledek vypovídá o schopnostech toho dítěte, anebo spíš o tom, jak je schopno zvládnout stresovou situaci a naučit se ten určitý postup, tu testovací strategii, Možná to nejsou ty jeho reálné schopnosti, a mohlo by dopadnout lépe. Les, které dítě, aby právě prošlo jednotnou přijímací zkouškou po tažmu maturitou, musí absolvovat doučování, což je samozřejmě záležitost taky ekonomicky náročná pro řadu rodin a některé děti na ní zkrátka nedosáhnou. Nemáme tady vlastně, a teď nevím, jak velkou skupinu dětí, které by jistě měly potenciál, aby mohly studovat, ale zkrátka třeba nemají dostatečné ekonomické zázemí či jiné, aby mohli složit zkoušku a dostat se na patřičnou školu. Řešíme tyhle děti? Neřešíme, zatím je neřešíme a asi to nebude úplně malá skupina dětí, i když jsou rodiče schopni opravdu udělat, schopni udělat opravdu lecos, aby dítě na to připravili. Ale my víme, že dneska ta příprava, taková střední příprava, stojí třeba 15 plus tisíc. Někteří rodiče za ní dávají 30 tisíc, někteří 40 tisíc. A není to opravdu neobvyklé, tak toto si určitě každá rodina nemůže dovolit, zvlášť když nemá jenom jedno dítě, má děti víc. Ale je to pravda, že ty děti, které projdou tímto doučováním, my tomu říkáme už doučovací průmysl, to je opravdu celý biznis, tak pokud tím neprojdou, tak ty jejich šance jsou výrazně nižší. Protože skutečně ty testy jsou udělané tak, že na ně musíte trénovat, abyste je zvládla, abyste byla připravena na to, jak jsou ty testy nastaveny. No, a neotvírá toto vlastně potažmo nůžky mezi těmi dětmi i do budoucna, protože zkrátka někdo už má to lepší výchozí pozici a možná ne tak úplně zasloužený, prostě má možná štěstí na, na lepší zázemí a pro někoho je to v podstatě uzavřená cesta. Jednoznačně ano. A to není jenom otázka té přípravy a finanční kondice rodiny, ale je to i té podpory rodiny, protože někteří rodiče nejsou schopni dát takovou podporu tomu dítěti při výběru té školy. Tam je potřeba trošičku se orientovat v té taktice, jak si ty školy poskládat, co s tím udělat, a to také každá rodina nezvládá. To by možná mohla pomoci škola, ale to se také často neděje. Uh, uvažuje se o takové možnosti, která by to částečně řešila, uh, kdyby se ta jednotná přijímací zkouška skládala ještě před tím, než vlastně dítě podává přihlášku. Uh, a to, uh, to byla jedna konec konců známe tak také vaší organizace, aby se to takto dělo. Je, ano, je, ano, ano. A jak byla vyslyšena? Uh, myslíme si, že to je správně. Zdá se, že ministerstvo o tom začíná uvažovat, protože z takových různých náznaků se zdá, že uh, jim to přijde také rozumné. Otázka je, když se toho dočkáme, když jsme čekali na digitalizaci takto dlouho, ale třeba to půjde rychleji. V praxi by to tedy znamenalo, co? V praxi by to znamenalo, že, dejme tomu, někdy kolem Vánoc, před Vánoci, prostě zkrátka na přelomu podzimu, zimy, by dítě skládalo a každé dítě by skládalo jednotnou přijímací zkoušku. To by mohlo pomoci také dětem, které si netroufají k té zkoušce jít. Třeba jejich rodiče jsou, nemají maturitu, takže prostě říkají, ne, to nezvládneš, to je těžký, to nedělej. Ale to dítě by na to teoreticky mělo. Čili všechny děti by složili zkoušku, viděli by, skládali by ji ve škole, takže v prostředí, které je trošku příjemnější, přijatelnější, nebyl by tam takový stres celé, by to bylo prostě nastavené příjemněji. Viděli by, jaký mají výsledek a... Věděli by asi, na jaký typ školy se mohou s takovým výsledkem hlásit. Odpadla by tam taková ta nejistota, mohu si tuhle školu dovolit, dám si ji na první nebo no, na druhou. A je možná něco jako srovnávací testy? V podstatě, tak si to nějak můžeme představit, ale ty děti by se mezi sebou nesrovnávaly samozřejmě, byla, byla by to informace pro ně, jak na tom jsem, na jaký výsledek dosáhnu a jakou školu tedy asi mohu volit. Je pro něco podobného politická vůle v tahle chvíli? Já myslím, že to k tomu dospěje, protože ten tlak rodičů je velký. Tohle není nějaká kontroverzní věc, spíše to otázka nastavení toho systému, sladění různých věcí. Teď jsme narychlo řešili digitalizaci, máme ji zaplať pámu za to. Možná, že další rok budeme řešit talentové obory, protože tam taky letos vlastně byla taková disproporce termínová, nebylo úplně jasné, jak se ty děti mají hlásit a snad brzy na to dojde i na tuto myšlenku, já v to věřím. Jak je to s podporou učňovských oborů? To je pořád tak trošku popelka, byť to téma se také ve společnosti pravidelně otevírá. Existuje dostatečná podpora pro studenty nebo pro žáky, aby se vybrali také učňovské obory? No, řekla jste to správně, je to popelka, ale takhle to vypadá už v té deváté třídě, možná už i dřív, protože ve chvíli, kdy je jakoby jasné, že to dítě nemíří na maturitní obor, tak často, často to dojde do té situace a to je ale vlivem... Je jednotné přijímací zkoušky, že ten učitel řekne, na tebe už nemusím klást takové nároky, teď se musím starat tady o ty děti, protože ty skládají testy, takže ty si teď tady něco dělej, ty jdeš stejně na učňák. Takže těch dětí je 30%, co jde na učňovské obory. My z nich děláme tak trošku děti druhé kategorie a oni potom už si tuhle tu nálepku nesou, jdou na ty školy, které také často nejsou tak kvalitní, protože na ně prostě není ten drobnohléd, neřešíme, vlastně neřídíme. A kvalitu těchto škol. A takhle to postupuje dál v tom systému. Tak rodiče, kteří nás teď poslouchají, mají teprve, řekla bych, ten velký stres před sebou. Blíží se příjmecí zkoušky, budou přemýšlet, kam s dětmi. Pro někoho dopadnou dobře, pro někoho ne. Co když se zkrátka dobře nezadaří? Máte nějakou radu pro rodiny, které budou řešit tu situaci, kam s dítětem po základní škole? Každopádně, a mně se to lehce říká, ale jsem také rodič a mám dítě v osmé třídě, takže docela vím, o čem je řeč a brzy mě to čeká také. Ale myslím si, že čím méně stresu, tím lépe pro celou tu rodinu. A teďka odpadl minimálně ten stres toho chození na školy, čekání na chodbách, jestli bude druhé kolo, nebude, jak, jak se zachováme. Tak tady můžeme být trošku v klidu. A rozhodně neplatí, že tím končí prostě svět, končí život. Pokud se nezadaří, máme druhé kolo. Pro druhé kolo platí úplně stejné podmínky jako to první kolo, čili můžeme volit tři obory. Vyhlašuje se centrálně, já uvidím jako rodič, kde jsou volná místa, vyberu si. Kdyby náhodou ani druhé kolo, tak školy, které mají volné místo, volnou kapacitu, vyhlásí třetí kolo. A mohou vyhlašovat další kola, pokud budou mít volno. Je pravda, že to se bude týkat spíš oborů, kde asi nebude maturitní obor. Tady nematuritních oborů, ale pořád tady je nějaká šance. A určitě bych doporučila, aby to dítě na nějakou školu šlo, protože jednak si uchová ty studijní návyky. Ve chvíli, kdy vstoupí do práce, jde na brigády, už se mu do školy nebude chtít a prostě to je docela nevratný mm. proces také je možné přestoupit na tu školu. Je možné ještě řešit v průběhu toho studia, v během prvního ročníku přestup. Takže všechno je lepší, než prostě nechat to dítě být. A samozřejmě záleží, jsou nějaké jazykové kurzy, zkušenost v zahraničí s Erasmem například, i když to asi budou řešit spíš třeba rodiny, které jsou, mají nějaké lepší zázemí. Tak přejme rodičům, je tam bavná nervy. Také bych jim to přála a doufám, že se brzy systém spustí a že to bude fungovat všechno. Děkujeme, že jste přišla, že jste byla v souvislostech. Děkuji. Naschledanou. Naším hostem dnes byla paní Lucie Slejšková z Eduinu. Na viděnou příště.